Do Mikulova se po roční covidové pauze vracejí tradiční slavnosti města Mikulov. Na návštěvníky čekal bohatý program, spousta stánků se zajímavými produkty, ale hlavně osobní setkání s pohárkem dobrého vína v ruce. Slavnosti města Mikulova jsou už pravidelnou součástí mikulovských dnů kulturních, akorát, že jsme je museli posunout z května na červen, protože jsme měli strach, že v květnu samozřejmě bychom je kvůli vládním opatřením nemohli uspořádat. Takže je to třídenní slavnost, kdy se to koná na více místech. To hlavní je tady Mikulovské náměstí, kde se nám střídají cymbálové muziky v odpoledních hodinách, potom kapely. Dopoledne jsme tam měli i děti z mateřských škol. Druhé takové místo je na Lormově náměstí. Tam dáváme prostor těm, kteří dělají nějaké rukodělné věci, tvoří ať už z korálku nebo z čehokoliv jiného, takže tam je takový malý jarmark. Kromě toho je tam městská knihovna, která tam dělá workshopy a děti si tam s nimi můžou třeba vytvořit knihu. V zámecké zahradě jsme měli dětské divadlo. A potom ta poslední část, to je vlastně teprve 4 roky staré, tak na sídlišti na Hraničářích se snažíme udělat prostor těm, kteří tam bydlí, aby to si trošku užili, takže v pátek i v sobotu se tam většinou promítá na zeď panelového domu nějaký film. Letos jsme tam měli Samotáře a film Kouř a potom je tam také velký grill, kde si každý může donést něco a sám si to ugrilovat, je tam občerstvení, aktivity pro děti, koncerty kapel, takže pátek, sobota je potom věnovaný tam. Je to pro ty místní, takže gro celé akce je zapojit celý Mikulov do toho, aby si ty třídenní slavnosti užil. Během roku je Mikulov jednou z nejoblíbenějších turistických destinací v České republice, což má samozřejmě své důvody. Slavnosti města Mikulova jsou ale ukázkou toho, že se myslí i na místní. Mimo již zmiňovaných koncertů, workshopů, filmových projekcí nebo divadelních vystoupení na návštěvníky čekala spousta dobrého jídla a různorodé výrobky. Co tady vyrábíte, co prodáváte? Prodávám tady dřevěné růžičky, které i vyrábím. A jak probíhá to vyrábění? To je výrobní tajemství, ale dělá se to vlastně klasicky, jako se vyrábí třeba růžičky z listí, to je úplně stejný postup, že vlastně natáčíte jeden lísteček za druhým a potom se vám to otevře jako růže. Jak jste přišla na takový nápad? Sestra mě k tomu přivedla, ona je takový kreativec, takže ona vyráběla i z riflí, dělá růžičky, dělá ze všeho. Jak si užíváte dnešní den? Je to po nějaké delší době nějaká akce, kde asi můžete mít svůj stánek, tak jak to cítíte? My to užíváme velice, jsme velice rádi, že můžeme být zpátky na náměstí, že můžeme prezentovat naše vinařství. A samozřejmě nás těší, že lidé taky dorazili a že se to pomalinku zase vrací do těch starých kolejí. I když dneska je tak příšerný vedro, že opravdu prožíváme těžce a těšíme se na ten večer, až se nám trochu ochladí a dáme si ten pohárek vína i my a můžeme se bavit s našimi hosty. Tak na naše víno samozřejmě máme pozitivní ohlasy, jsme velice rádi. A lidé samozřejmě se zase otevírají ty jejich smysly, zase se začínají objevovat ten svět znovu, dá se říct. Protože neměli ty možnosti někam vyrazit, takže ještě jsou takový jako lehce neotrkaní, je to takový vlažnější ještě přístup, ale to se v průběhu večera změní a po pár pohárcích už ten přístup bude úplně jiný a všichni bude společně juchat. Hlavní muž ve vinařství je můj tatínek stále, já se snažím pomáhat, jak to jde, ale tatínek vlastně dělá všechno sám, a takže to je všechno pod jeho taktovkou a jsou to vína všechna autentická, které on sám vyrobí a hrozně se všechny zpracováváme sami. Zaměřujeme se na to, aby jsme prodávali kvalitní moravský produkt a aby opravdu to odráželo tu naši práci, kterou do toho vkládáme a ta kvalita vína to ukázala těm zákazníkům vlastně. Co dokážeme. Tak jak se vám tady líbí? Ano, zrovna jsme vyrazili a líbí se nám to, protože je krásně a tady je vždycky nádherně Mikulově. Co říkáte na stánky? Tak to jsme ještě nestihli pořádně projít, ale už máme koupený. Jak se vám tady líbí? Líbí se nám hodně, jsme tady poprvé. To zní jako, že nejste z Mikulova. Nejsme. Určitě ne, jsme od Brna, od Vyškova. Takhle jsme si to našli na internetu, jako... Zdržíme se, přespíme a zítra ještě tady jsou nějaký programy, takže jako dáme to až do zítra, do večera. Co říkáte na Mikulov, když teda odsud nejste a přijeli jste se sem podívat? Mikulov je krásný, akorát ty kopce. Je to pořád do kopce. Je to náročné. Všude do kopce, ale jako paráda. Je to super, nám se tady líbí. Letošní slavnosti města se tak setkaly s úspěchem. A to jak u místních, tak u turistů. To setkávání všem jednoznačně chybělo,
zvlášť když je spojené se skvělým programem, jídlem a pitím. Já jsem zjistila, že tady pódium bylo naposledy v roce 2019, takže skoro rok a tři čtvrtě, kdy se tady takhle vůbec nic nedělo. A ohlasy máme opravdu velice milé, protože spousta lidí, jak nemohla nikam, tak teď si to užívá. Třeba na tom sídlišti právě byli všichni nejenom slušní a pokorní a snažili se i nám pomoct úklidem, tak byli hlavně rádi, že se něco pořádá, stejně tak tady na náměstí, takže jsme za to velice rádi a doufejme, že to tak už zůstane.